V dnešním videu budeme rozebírat všechno o rovnátkách. Jelikož mi asi měsíc zpátky nasadili konečně spodní rovnátka a já jsem si tak prošel veškerým tím utrpením, tak jsem si řekl, že už je konečně ideální čas natočit tohle video. Jelikož předpokládám, že se na to asi v komentářích určitě někdo zeptá. Kdyby někoho zajímalo, proč mám tady postavený tyhle ty dvě věže z kelímku, tak se to dozvíš na mém Instagramu, kde mě nezapomeň samozřejmě sledovat, anebo na mém TikToku. Mám tady sepsaný nejdotazovanější otázky, na které jste se mě ptali za celou dobu, co ty rovnátka mám. A já vám tady na ně dneska odpovím a nějak všechno vám to zhrnu. Úplně nejdotazovanější otázka, na kterou jste se mě ptali, jestli bolí nasazování rovnátek. To samotné nasazování, na tom vás prostě nic nebolí. Zubařka, nebo jak se ta doktorka jmenuje. Něco? Já nevím. Vám na zuby přilepí zámečky, což je vlastně tady tenhle ten daná část rovnátek. Na tom vlastně nic nebolí, ona vám ten zub tak jako trošku spiluje. Dá vám na ten zub nějaký lepidlo, aby to pevně zdrželo, na to přilepí ten zámeček a pak takovým světlem na to posvítí, aby to bylo co nejtvrdší. Prostě aby to lepidlo pevně zaschlo. Pak vám to zdrátuje tím, že vám tam protáhne drátek. Vy si budete moct vybrat jakoukoliv barvu gumiček budete chtít a to je jakoby vesměs všechno. Takže jakoby na samotném nasazování rovnátek vás nemá co bolet, ale potom bolí to samotné dotahování. Ty zuby se vám tím dotahováním nějak jako posouvají, takže jsou takový prostě extrémně citlivý a to vás nějakým způsobem jako nebolí. Máte takový silnější tlak jako na těch zubech v ty puse, ale není to něco, co by se nedalo přežít. Nejhorší jsou první asi tak 2-3 dny potom utáhnutí, protože to nesníte absolutně nic. Já potom utahování přežívám na přesní dávkách, bramborový kaši a celkově tady tyhle ty kašovitý stravě. Protože ukousnout něco s těma zubama je fakt nemožný. Takže samotný lepení a nasazování rovnátek nebolí, pak bolí spíš ten samotný proces toho, co ty zuby mají dělat. Trhali ti kvůli rovnátkům zuby. Já jsem měl velký předkus a mám malou čelist, tudíž mi vrchní patro vylejzalo o nějaký jakoby dva zuby, když to tak řeknu, dopředu. Normálně máte ty zuby takhle svisle dolů a já jsem ty přední zuby měl takhle nakřivo dopředu. S tím, že ty zuby, které mám vepředu, jsou vyšší než ty zadní stoličky, takže mi prokousávaly horní patro, nebo jakoby tu dáseň. Z toho důvodu, abych se zbavil toho předkusu, mi museli vytrhnout dva horní zuby. Ze začátku se předpokládalo, že mi vytrhnou 4. Díky bohu se mi trhal jenom 2, ale to byl ty vole taky porod. Když mi děda trhal první zub, tak ten šel nějak tak v pohodě, ten byl tak za 10 minut venku a byl to caj. Druhý zub už byl ale trošku problém a kámo, chytl ten zub a začal ho vytahovat ven. A prostě furt a furt se ho snažil vytáhnout asi nějakých 20 minut a furt ho nemohl dostat ven. Já jsem si říkal reálně, kámo, prostě nech to bejt, já jdu prostě jako domů a přijdu třeba zítra. A prostě ho vytáhneš až zítra, já už tady na to nemám nervy. Fakt reálně ten zub nemohl dostat ven a já jsem tam úplně schýzoval, reálně mi píchl 3 uspávací za tu dobu injekce, protože už mě to prostě po chvilce vždycky začalo bolet, tak tam vždycky něco vpíchl. Ono to na chvilku přestalo, pak to zase vpíchl a já úplně kámo, já chci jít domů. Takže ten zub nemohl jít ven, takže on se tam úplně jako spíral reálně, pak když ten zub povolil, tak odletěl až na druhou stranu místnosti jako k oknu a říkám, kraso, v životě už znovu nechci jít na trhání zubu. S tímhle se dostáváme k další otázce, jak dlouho ty rovnátka budu mít. Takhle, ty rovnátka budu mít, nebo už mám možná něco málo přes rok. Za tu dobu, co se mi snaží posouvat to horní patro, aby mi ty další zuby mezi tou mezerou nasedly na ty zadní zuby, tak to trvá momentálně ten rok a furt ty zuby nemám natlačený na sobě. Takže já reálně nevím, jak dlouho ty rovnátka budu mít. Protože jestli mi za ten rok nedokázala ty zuby natlačit k sobě, tak já je budu mít tohle s tou rychlostí, tak 10 let. Což doufám, že ne. Fakt nevím, jak dlouho je budu mít, já jsem se jí na to neptal, ale myslím si, že kdybyste se pak asi zeptali toho svého zubaře, co vám ty rovnátka bude dělat, tak vám to asi normálně řekne. Jak často chodíš na kontrolu? Na kontrolu mě objednává jednou za 2 měsíce, což mě přijde jako extrémně dlouhá doba, protože mě přijde, že už jako po 14 dnech po tom utahování se mi s těma zubama jako nic neděje. Takže nevím, jestli je to nějaký klasický proces těch rovnátek, že se ty zuby prostě musí nějak ustálit před tím dalším dotáhnutím, jinak to nechápu. Nevím, jestli je to nějak jako běžná doba, 2 měsíce na to dotáhnutí, protože jak říkám, mě to přijde fakt extrémně dlouho, ale s tím, že mám rok a fakt se mi ty zuby neposunuly ani o ten vytrhlej zub, tak si myslím, že to je asi normální doba. Já nevím. Na ty kontrole vám většinou udělá takový to klasický dotáhnutí, aby se vám ty zuby zase jako posunuly tam, kam mají. Mě teďka právě na ty poslední kontrole nalepovala ty spodní rovnátka, kam mi dala pružinky, aby se ty zuby od sebe roztáhly. Mám to asi už měsíc a ty zuby neudělaly absolutně nic. A na horní přední dva zuby mi dolepila takovej jako dokus, takže já neskousnu. Takže já cokoliv, co jim, tak musím nějak kousat na těchhle z těch předních zubech, jinak bych se nenajedl. A ani nevíte, jak je to psychicky vydeptávající, když jdete si vychutnat nějaký vaše oblíbené jídlo a vy ho jakoby nedokážete rozkousnout. Že to prostě musíte jazykem tak jako
roztrhat. To je něco, co mi na tom fakt extrémně vadí, proto i tak šišlám, protože mi nedolejhá jazyk na horní patro. A ona mi řekla, že za 14 dní potom, co mi to tam jako nalepila, tak už mi ty zuby na sebe dokousnou, že už budu moc jako normálně jíst. Ne, mám to měsíc a furt mi ty zuby nedolehly k sobě a mám fakt reálně z toho schýzy, protože já chci jíst. Kolik tě ty rovnátka stály? Horní patro mě mám pocit stálo 10 tisíc. Teď si nejsem jistý, protože za spodní patro jsem platil 12 tisíc. Takže mi přijde divný, abych jakože za horní patro platil o 10 tisíc méně za to spodní, ale celkově mě teda ty rovnátka stály něco okolo 22-24 tisíc. Což jsem si myslel, že za kus drátu v hubě jako docela dost, ale co tak jako zjišťuju po okolí, tak někoho ty rovnátka prostě stály 30, 40, 50 tisíc. Takže já si myslím, že si ještě tady jako můžu pískat, že mě to stálo takhle málo, ale vůbec nevím proč. Jaký je to pocit mít v puse rovnátka? Já jsem chtěl říct, že to je jako divný pocit, ale on to není divný pocit. Vesměs prostě máte nalepený něco na zubech, co tam předtím nebylo a furt vám to prostě dře o ty dásně nebo o vnitřní stranu tváře, takže na to zprvu furt myslíte. Plus to nejhorší, co se vám asi pravděpodobně stane, je to, že se vám udělají afty. Ty zámečky vám budou dřít o tu vnitřní stranu tváře, takže budete mít vesměs furt jako poškozenou tu pokožku a tohle je nejhorší na těch rovnátkách. Ta zubařka by vám měla doporučit, nebo většinou vám to k tomu jako prodá takovej vosk na ty zámečky, právě proto, kde by vás to jako tlačilo, abyste si na ten zámeček dali ten vosk. Chtěl bych vám tady říct, abyste si to od ní pravděpodobně nebrali, že prostě jí řekněte, že si to koupíte sami. Já jsem od ní dostal takový klasický vosk, nevím, jak vám to tady líp popsat, prostě je to taková hmota, kterou si přilepíte na ten zámeček průhledná, ale mě ta vodní nějakým způsobem extrémně nevyhovuje. Nevydržela žádný jídlo, co jsem prostě kousal. Po chvilce se začala tak jako drolit a postupem času prostě vypadla. Teď pár týdnů zpátky jsem si koupil ten vosk vyloženě od Curaproxu a ten vám fakt můžu jako jedině doporučit. Vydrží vám na tom zámečku, ať jíte cokoliv, nedrolí se a fakt vám jako nevypadne za žádný situace. Možná jako když si tam toho dáte moc, tak asi, ale mně se za tu dobu, co to používám, fakt nestalo, že by se mi někdy jako odlepil, vypadl, nebo když si pak tak jako jazykem šmátráte, abyste si vyndali to jídlo z toho, tak ten vosk prostě z toho zámečku nedostanete. Takže to je jenom takový doporučení pro vás a nemáte zač. Jinak časem si klasicky na ty rovnátka zvyknete a už je to takový jako prostě normálka, nějak vám to tam nevadí. Ona si na to tím časem zvykne jako i ta pusa, takže se vám nebudou dělat afty a ty zámečky vám prostě ty dásně nebudou drásat. Co můžu a nemůžu jíst? Já jsem asi neměl problém s žádným jídlem. Jediný, na co si musíte dávat pozor, je nějaký tvrdý jídlo. Já vím, že se hodně často zmiňuje jabko, že si ho prostě musíte nakrájet. Nevím, nikdy jsem za celou dobu, co ty rovnátka mám, jabko neměl. Protože když byste kousli jako do něčeho tvrdého nebo to jabko, jak vlastně vám pak jede po tom zubu, tak by vám ten zámeček mohl odtrhnout. Což je prostě strašný oser jenom kvůli tomu, že se vám odloupl zámeček jít znova k tomu zubaři. Ale jinak, co jsem kdykoliv jedl, jsem neměl absolutně žádný problém. Extrémní oser je akorát to, že se vám to jídlo zachytává, jakýkoliv jídlo, jakýkoliv se vám zasekává mezi těma zámečkama. Nejhorší, co asi za sebe můžu zmínit, je mekáč, protože jak tam mají nakrájený ten salát a podobně, tak to se vám prostě proplete mezi tím drátkem a těma zámečkama a to jako nedostanete ven ničím. Jo, samozřejmě, když si pak jako vyčistíte zuby. Ale když potřebujete jako to jídlo dostat ven rychle, jako třeba jazykem nebo to podobně, tak to se vám absolutně nepovede. Jaké gumičky jsou nejlepší? Já si klasicky dávám prostě světle modrý, přijde mi, že to vypadá nejlíp. Ta zubařka vám tam dá ale jakýkoliv. Ať budete chtít dvě barvy, ať budete chtít na každém zámečku prostě jinou barvu, to problém není. Vím, že akorát pokud nechodíte na bělení zubu, tak u bílých gumiček vám tak jako vynikne víc to zabarvení zubu, že bude vidět, že jsou víc žlutější, když jakoby nejsou. Černá barva prej vypadá jako kazy, když jsem to neskoušel, lákalo mě si dát černou gumičku, ale skrze to, že se prostě říká, že to vypadá jak kazy, tak jsem do toho nešel. Zelená prej taky nevypadá úplně nejlíp, co já vím. Takže já úplně od začátku, co ty rovnátka mám, zůstávám prostě věrnej modrý. Jednou jsem teda měl cikcak růžovou a modrou, což taky vypadalo extrémně dobře, ale nechci mít ale v puse cirkus, takže jsem si zase naposled dal klasicky modrý. Už je docela tma, tak tam rožnu světlo, který jak tak koukám, neudělalo absolutně nic. Tohle to by bylo všechno z tohohle z toho videa. Já doufám, že jsem vám tak odpověděl na nejdotazovanější otázky, které jste mi pokládali a které vás zajímaly. Pokud vás napadá ještě nějaká otázka, kterou jsem tady nezmínil a vás by zajímala, tak se na ní můžete zeptat dole v komentářích a já budu třeba moc natočit druhý video a nebo vám na ní odpovím rovnou v těch komentářích. Tohle to by bylo všechno z tohohle z toho videa. Pokud máš kamaráda, co půjde na rovnátka, tak mu tohle to video nezapomeň poslat. Nezapomeň mi tady zanechat like a odběr, čímž tomuhle tomu videu pomůžeš úplně nejlíp. Mě to udělá ohromnou radost a uvidíme se u dalšího videa.